Oh shit, here we go again. Zdarec lidi, já jsem Kapr a vítám vás u mého nového videa Klíčky. Vydal jsem se zase po roce na Trabantsraz Morava, tady ještě s Ampérákem a se slečnou Kaprovou, která mi momentálně utíká ze záběru. No, jak bych vám tento sraz popsal? Můžeš tam slečnu Kaprovou střihnout do záběru jako fotografii? Máme no, nějaký to by mě hezky jako vynadala. To by ti dala, viď? Ano, to by mi dala. Je, ty se tak máš, Kapře. Včerej... Já ti tak závidím, já ti ty fotky normálně pošlu. Včerejšek byl divokej, docela dost pokračkej. Počkejte, za začátek? No. No, tak jak může být včerejček, když to je dneska? No, dobře. To jim musíš říkat, že to je dneska, to je úvod. No dobře. Musíš jim mluvit v minulým čase. Dneska půjdu, ožeru se, uvidím javeťáka, jak převrátí MF-ku. Tak, to všechno uvidíte v následujícím videu, tak se pohodlně usedte, užijte si tohle video. Jo, tam je patronik! Jaký Zdeňko Hřebík skurvenej! Že jo? Vypíchanej! Jaký nýtek! Jestli tam budu mít taky nýtek od Zdeňka, tak k němu už nikdy nepřijedu. A co když ho nechytu u Zdeňka? Ale a jinde bych ho chytnul. Myslím tebe by to začalo plavat právě u Zdeňka. Zdeňka. Jo. Musíš stát na tom chřebíčku. Aby se to zatlačoval zpátky. Okay. Dobrý, ne? Kapr couvá. Nabourá prostě, po každý. Jo, stojí nabourá do MF-ky. Ne, jo. Tak se na mě postavit. Má pěkný převázky. Zastrděl jsi a řídila to, že ne? Musíme se poddat přírodě. Příroda útočí. Ajda. No já ne, když postíme. Už je tady ta piča. Dobrý den. Dobrý den. Kde jste nechali toho druhého šulina? To ti řeknu super příběh. Říkám, sejdeme se po 12. hodině v táboře. Dobrý. No on mi říkal, že tam budete. Zdržel se, říkám, dobrý, my si mezi tím dáme oběd. Po hodinový obědě mu píšu, kde jsme? No, my jsme asi blbě odbočili a posílal mi polohu, říkám, on byl mezi Pískem a Táborem. A měl to do Tábora, no v Písku byl, prdlajs. Což jako do Tábora ještě kus. A potom mi posílal, už máme na to, kolik říkal, přes 185 km a nebyl ani v Táboře ještě. Takže on dal 200 km než dojel z Plzně do Tábora. Mě se zajímá tady tohle. To má skoro stejné motory, tady to jsou až více. To je z tisku, to je z 3Dčko. Komplet. A to je hodně pěkný. Aha, tak to nevím, co jsem si myslel. Tohle jsem někde viděl, ne tu tasku, nebo to máš taky vyrábět? To je všechno 3D. Dobrý člověče. Je náš 1,8 zmenšený. To je jaký, jo. I gumy jsou vytisklý, jo? Gumy jsou gumový. Jo. Na napravy, jako běžníčí, tyhle, dobrý, víš?
Jo, takhle, tyjo, to je hodně dobrý. To funguje jak původní trpám. No to jo, on to možná i jede líp. To je hodně pěkný, to se mi moc líbí. To mě kam už vyrábí, já říkám, dělej si to jak chceš a do Moravy to musí být hotový. Já si vám točím zítra, když tak si tady budeš, protože určitě, dneska už nemůžu. Koupil jsi cigára? Tak se jo, ale děkuju, posledně jsi mě zachránil. Čau. Čau. Ahoj. Jaká byla cesta? Dobrá. Jo. Jo. Točí video, takže nečepuje. On dojel. On dojel, on dojel! On dojel! 10 hodin na cestě a on dojel. 9,5. Ale jak to řekne ještě hrdě, ne? Jenom 9,5. Protože projeli někam na zámek a místo byli přímo na zámek, tak se k tomu zámku vraceli. Pičus. A to jim nestačí tady ten? 436 kilometrů, ty vocasy! Víš, kolik nás ještě ho má? 330. No právě 330. To on bude ještě kratší. No. Hele, já se když jsem koukal doma, bez dálnic, asi nějakých 350 kilometrů to vykázalo. Dobré dopoledne! Přátelé, letošní spanilá jízda vedla do krásného muzea v Olomouci, do muzea veteránů. Je to tady tak jako topovečka, topová. Teprve jsem tam jsem přišel a už jsem uchvácen těma nádhernýma strojema, co tady jsou, takže se můžete pokoukat taky, protože vám to pochopitelně natočím. A jenom když takhle koukám nahoru, jo, vy to vidíte za mnou, tak je tam hromada nacískaných motorek. Takže si myslím, že to bude docela to zajímavé, no? Hele, tady to skoro vypadá, skoro se nějak u mě v garáži. Jo? No. Tak to si nech jenom vzát, hele. Ne, ty bude přesně to samý. Právě probíhá soutěž jízdy na slepo, taky jsem přihlášený a bude mě tlačit javeťák, takže bude mě svým způsobem tlačit takový mladý bejček, mohl by být výkonný, mohla by být nějaká cena, ale uvidíme. Další bude, že mu to budu kazit já, starý vůl, protože za chvilku potom budu tlačit já jeho. Javeťák, jak se cítíš před tím závodem? Ale já se cítím úplně naprosto výborně. Já jsem jo, proč po tobě lezou prouci? Já nevím, já jsem prostě oblíbený už.
Tak já si myslím, že to vyhrajeme, že ty pohary vyzbíráme, protože přece s Kaprem jsme odborníci v oboru. Takže jako, já si myslím, že... Takže chceme otáčet vás na střechu nebo co? Ne. Jsi odborník v oboru. Já jsem odborník v oboru a všechno. Vždycky já všechno. Já jsem slyšel, že jsi odborník na kameny. Na kameny? Ano. Se to video tak, až tak moc rozkřiklo. Nebude hrozný. Jaká byla jízda? Kdo lepší než já? Nádherná, bravurní, moc jsem si to užil. Jo. To víte. Nebo chcete rozhovor ještě? Jak se potom cítíte, pane? No, byl vysranej, ale sníh je těžký. A to se shodil půl kilo. 37! Ano, chceš mít, no, že chceš tady. Ale to já chceme, že to chceme. Tak co? Ráno. Vidí, jo? Tak jedu. Já budu. Na to líbí vidí. Tlačení mu moc nežíš. Ale to je jedno. Tlačí mladé. Tady jasně. Ale kapel jde do vody. Do kopečka je. No, jo, jako správnej řidič Trabant, že musí jít člověk. Tak už to na druhou stranu. No, jo. Tak to půjde samo. Tak, trochu rovnej. Tak, pojď. Tak, a doprava, plnej. Říkám, takhle to vypadá, jestli koupíš nepojízdního Trabanta a jednoho mamuta. To je takový to, když máte v garáži jednoho nepojízdního Trabanta a slona. A slona. Tak Alexu, jedem. Tak si dej. A neměl by tlačit Adam, když se tak pěkně rozehrál. Tlačíš? Já už jdu na to. Počkej, takhle. Tak co, kluci, připravení? 3, 2, 1, teď! Leva. Rovnej. Prava. Leva, leva, leva. Yeah.
budeš vyrážkovej, kurva. Ale čas na, dobrý. Dej si to na vás pošišku. Dej si to na to. Hej! Ale čas na ten dobrý, kluci. Myslím si, že letošní morovou kapru plně neuvidím. No tak zase nic. Dory. Takže Marčas, to je moje. To nevadí. Aspoň se to rozvíjí celý svět. Kdy to měli, pohodě. Chce to hlavně zdržet dvakrát. A pravidelnost teda, jo? Ano, pravidelnost. A máš 10 vteřin diskvalifikaci. Hej, kapr. Fakcí. Onzi, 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 A co bude sranda? Třeba to otočí, když je tam javeťák. Ne, na koblížka nemají, ten to potopil až po světlo. Fakt? No. Jak to dokázal? Zíznul tu zastáčku, aha. Potom do toho vítra, oni zrovna zabrali. Jo, takhle. A ty jsi jel? Tak to nějak to vypadalo, člověče. No protože ale oni udělali zásadní chybu, jedou to, víš, kaprem na vnější straně, on chce být na vnitřní, aby tam ta strana se nadepčovala. Ale tak jich to bude mají daleko, ale říkám, to bych se vyhodili na vody. A neutopil to, no vlastně neutopíš. Ono se to obrazilo, ono se spadlo. Ale měl jsem dvě karbona, ten se chytil za srdce a měl 4 infarkty na jedno.
Když na to dopadne na dno. Je to, co se říkalo, je napsáno. Tak. Nedávej to na boudu, jo? Si vyhlášuje i za největšího kokota na srazu. Ne, ne. Ano, největší kokot na srazu. No tak to mám radost. Tady máš cenu. Takže dostaneš krásnou cenu. Tady máš svítícího kokotního trabanta. Abych to dopověděl. No tak to je naprostá bomba. Kapr jako řidič. Ale strojvaří kromu, jeďte. Tak jedem, ne? Tak co je? Tak oni asi nejedou. Teplem dává, přichází, hodí cesta daleká. A je to? Na milimetry. Ano. Takže to točíš. Ano. To je youtuber, on nepomůže, on natáčí. A ještě ujede brzo domů. Já to zkusím. No, tam ono to nějak jde. No, tak to je. Jo, dobrý, tak já to jenom pustím. Ten země je potom asfaltu stoupnout. Dobré ráno, co byste pověděl ke včerejší akci? No, ke včerejší akci už moc asi ne.